Tato akce je vlastně modelářská akce, jmenuje se Model Fest Šumperk. Najdete tady modely od malinkých papírových modelků až po obrovské papírové hrady, kolekce formulí, plastové modely od letadel, tanků, figurek, diorám, různých sci-fi, takže najdete tady takovou tu všeho chuť a ten modelář si může vlastně najít to své. Jedná se o 6. ročník. Dále jsme tady přes online registraci měli 957 modelů online, což je skvělé číslo. Myslím si, že přes 1000 modelů tady na soutěži vidíme. Jsou tady modeláři z 12 zemí, což je pro nás skvělé. Nejvzdálenější modelář je z Argentiny, což je pro mě úplně nepopsatelné. Už je to druhý rok, kdy jsme tuto soutěž v podstatě přesunuli i do vedlejšího dvora, jmenuje se Pavlín dvůr, je to tady u Kulturáku a je tam doprovodný program. Přijeli tam tanky, vojáci v uniformách, vynikající jídlo, guláš z polní kuchyně, takže ty lidi si taky přijdou na své. Tento rok jsme si pozvali 3 VIP hosty a jelikož máme tuto akci na 2 dny, takže jsme ty workshopy těch našich hostů rovnoměrně rozprostřeli do toho víkendu. Dneska měl Štefan Dinaj, ten se zaměřil na letadla, zaměřil se na patinu pomocí stříkací pistole, ať už nějakou olitanou kamufláž nebo zvýraznění různých věcí. Takže tak, bude to samozřejmě všechny tady ty workshopy se natáčely, takže určitě budou vidění na YouTube. Dále tady máme hosta z Polska, Miroslav Serba. Lidi mohli vidět novostavbu budov, ať už ze styroduru, ze dřeva, nebo prostě různé omítky, různé ty stavby, takže tak. Má tady perfektní diorámy, určitě se na ně pak můžeme podívat a myslím si, že on je momentálně jeden z nejlepších modelářů tady na ty budovy. Takže nám je velkou ctí, že přijal naše pozvání a že je tady dalšího hosta, kterýho máme pozvanýho na zítra, nebo on je tady celý víkend, ale jeho workshop bude v neděli, tak je Michal Traj. To je zase, já tomu říkám, že to je papírový blázen, protože jeho modely z papíru, to je něco neskutečného. To v podstatě divák nerozezná, že ten model je papírový, jo? Takže až takhle to má dopodrobna a vlastně se podělí o tady to svoje umění a tady nějaký ten svůj jakoby modelářský a ty techniky, takže i za to jsme strašně moc rádi. Největší poctou pro nás je to, že tak jak jsem zmiňoval v Pavlíně dvoře, že ta vojenská technika, že Honza Lehár ze Zvole jsme se domluvili a že jsem dovezl neskutečný kousky a to byl vlastně hlavní to lákadlo tohoto provodného programu, který je k této soutěži. Na Pavlíně dvoře můžeme vidět Hecra, což je jedinečný stroj, myslím si, že v republice asi Hecer tady není, takže i to můžou ty naši návštěvníci vidět a je to v podstatě pro mě splněný sen takovej a už se může pokazit spousta věcí, ale my tady ten tank máme, takže to bylo takový moje srdcovka. Dále přivezl Hakla, dále tam je T-37, malej obojživelný tančík od pana Grigara, dále tam jsou vojáci, stanový městečko a je to úplně super a vlastně pro ty modeláře je to taková přidaná hodnota, protože když se podíváme třeba, vrátím se zpátky k tomu tanku, když se nastartuje, když jsou tam olejové skvrny nebo různé zaprášení, tak ten modelář to může vyfotit a vlastně inspirovat se přímo skutečným strojem, co tady vlastně stojí. Takže za mě jedině dobře, já věřím, plno lidí tady je, ta akce pokračuje v pohodě, všichni jsou spokojení, takže já jsem taky spokojený a doufám, že i návštěvníci tady byli stejně spokojení jako já.